No super, tady už je konec lesa, my nic nemáme. Asi to už někdo všechno vysbíral. Hele, tam by mohlo něco být. Mně se tam už nechce. Jak to? Však je teprve 9. Já vím, ale popravdě se trochu bojím. Čeho? Děda mi vždycky říkával, že tam je rozpadlá chata, ve které žije mrtvá duše. Ale prosím tě, snad tomu nevěříš. Pojď. Dobře, počkej na mě. Já se bojím. Prosím tě, tak já půjdu první. Tak pojď. Dobré ráno. Dobré ráno. Máme tu vraždu. Hned přijeď. Lokaci jsem ti poslal. Dobře, budu tam co nejdřív. Zatím. Se nemůžu ani v klidu nasnídat. A odkud vyšel vrah? Někam zpoza keře, za stromem byl někde tam a vyšel. Po něm vyběhnu. Ahoj, tak kam? Už pořád rovně to najdeš. Ještě něco blíž, prosím. Měl takovou modrou paruku, vypadal. Dobrý, tak co tady máme? Dobrý den, určitě se cestou sem potkala svědkyní. Tak podle jejího popisu jsme se zatím dozvěděli, že šla s kamarádkou na houby, poté na ní zaútočil útočník a udusil ji. Víme aspoň, jak útočník vypadal? Víme, jak útočník vypadal? Zatím ne. Anet povídá svědka, ale víme, že vrah byl ve velkém stresu, protože vražda se stala tam, kde si potkala Anet a zavražděná ležela tady. A proč je mrtvá mimo chatku? Volali jsme hasiče, protože chatka vypadá, že se každou chvíli zřítí. Můžeme jít k mrtvole? Ano. Co všechno zatím víme o zavražděné? Byla zabita asi tak před hodinou a udušena byla plastovým sáčkem. Jsme to ještě neměli. Všechno jednou poprvé. To je vše, co zatím víme? To je vše. Dobře, že už jdete. Oběť se jmenovala Nikol Hrabcová, tak jak mi řekla svědkyně. Také mi řekla, že bydlela společně s matkou. Takže tam máme za lidi to oznámit. Ano. Adresu jsem vám už poslala, můžete jít. Naschledanou. Naschle. Dobrý den. Dobrý den. Kriminální policie. Jste Marie Hrabcová? Ano. Co potřebujete? Můžeme dál? Tak pojďte.
Tady, posaďte se. Mohu vám něco nabídnout? Dobré, to nebude třeba. Tady, domácí. Děkujeme. Vypadají lahodně, ale pojďme k věci. Vaše dcera šla dnes na houby, že? To já opravdu nevím. Takové věci mi nedává nikdy vědět. Má tady sice trvalé bydliště, ale chodí mě navštěvovat tak jednou do týdne. Proč se mě na tohle ptáte? Našli jsme ji mrtvou. Je nám to moc líto, ale potřebujeme vědět, jestli měla vaše dcera s někým nějaký spor. Nikdo takový mě nenapadá. Ona vždycky byla moc hodná. Třeba s partnerem. Toho nikdy neměla. Ale párkrát si stěžovala na své kolegyně v práci. A kde pracovala? Tady u nás v potravinách. Dobře, to je vše. Ještě vás poprosím, abyste se zítra v 9 dostavila k nám na místní oddělení k výslechu. Ale jistě, samozřejmě. Vstupte. Zdravím. Dobrý den, posaďte se. Tak si zatím řekneme, co víme o dnešním případu. Hlavní stopou pro nás je to, že k vám byl vrah. Ano. Taky jsme byli za matkou oběti, zeptat se, s kým měla spory. S kým měla být spory? Ukázalo se, že je v podstatě bezproblémová, akorát se stěžovala na kolegyně v práci. Víme, kde pracovala? V místních potravinách. Dobře, Anet, prosím, pošli mi adresu místních potravin. Jasno. A vy, Matěj, prosím, pošlete mi co nejdřív všechny otisky z místa činu. Ještě poslaná. Ještě zítra ráno se dostaví matka oběti na výslech. Dobře, budu s tím počítat, to je pro dnešek vše, ráno vám rozdám další úkoly. Naschle. Naschle. Ahoj. Nechcete zajít na jednu do baru? Promiň, stále můžu. Já taky ne. Já taky ne, promiň. Tak nic. Ahoj. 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 Dej mi ještě Jägra. Dobrý den, já si dneska dám taky něco silného. Takže také. Co paní? Co tak unaveně? Víte, do dětské oslavy. Aha. A co jste tam dělala? Pracuji pro zábavného klauna. Víte co? Já vám dám vizitku, někdy můžete využít naše služby. Děkuji. Tož na zdraví. Na zdraví. Víš o tom, že někdo zabil mladší Hrabcovou? To není možný, tak hodná holka. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau. Tak to včera, byl jsi v tom baru? Jo, ale přehnal jsem to. Není blbě. Chápu. Dobré ráno. Kde jde? Co může v kouně? Co ta matka, když jsem vás na výslech? Vidíš, já jsem na to úplně zapomněla. A to tu mám tady napsané. Zatím nepřišla, ale už to měla dávno být. Jak divné. Je. Zdravím. Omlouvám se za pozdní příchod. Byla tu ta matka? Ne, se neozvala. To je divné. Lido, zajďte za matkou, je divné, že se ani neozvala. Ano. A vy, Dominiku, zajďte do potravy. Jejíž adresu vám Anet poslala do zprávy. Dobře.
Paní Hrabcová? Paní Hrabcová? Ty vole. Prdele. Paní Hrabcová. Dobrý den. Dobrý den. Hledám šéfovou. Jasně, počkejte, prosím. Dobrý den, Dobrý co den. potřebujete? Kriminálka. Můžeme někam bokem? Co se děje? Pracuje tady Nikola Hrabcová. Ano, včera měla volno, ale dneska kráva nepřišla a ani mi nezavolala. Nikolu jsme našli, bohužel mrtvou. Cože? Ano, byl jsem sem poslán kvůli tomu, že jste prý s ním měli nějaké spory. Mini spory, jenom prostě nechodila do práce včas. A vždycky nám kradla make-up z kabelek. A proto jste ji zabili? Ne, se nás to štvalo, ale nikdy bychom se to neublížili. Dobře, patříte k hlavním podezřelým tohoto případu. A jelikož jste s ní trávili nejvíc času, nevíte, jestli měla s někým nějaký spor? Tak v práci nejvíce nadávala na mamku a sestru. Sestru? Moment. Ahoj, prosím tě. Matka je taky mrtvá. Cože? Přijel jsem co nejdřív, ostatní už jsou na cestě. Omlouvám se, musím jít. Po práci se dostavte na policejní stanici. Nashledanou. Ahoj. Ahoj, pojď. No. Zdravím. Tak co víme? Během 24 hodin zemřeli 2 členové z jedné rodiny. Myslíte si, že je to náhoda? Vzhledem k tomu, že obě příbuzné byly zavražděné stejným způsobem, nemyslím si. Ještě podotknu, že paní Hrabcová měla dceru jménem Karolína. Tu najdeme v databázi, dejte mi moment. Máte to ve zprávě, Dominiku. Děkuji. Měli bychom za ním co nejrychleji zajet. Jedem? Ano. Dobrý den. Dobrý den. Kriminálka. Vy jdete kvůli vraždě mé sestry. To taky. Ale bohužel byla zabita i vaše matka. Taky? Ano, poprosili bychom vás, abyste s námi jela na výslech. Já se moc omlouvám, já nemůžu, já hlídám své dítě. Vychovávám ji sama. Tak si na zítřek zaříte hlídání a přijďte k nám zítra ráno. Dobře. Jo, a ještě za chvilku by se měla přijet hlídka, aby vás přes noc pohlídala. Můžete být v nebezpečí. Nebezpečí? Bojíme se, že jde po vaší rodině někdo, kdo si ji snaží celou zlikvidovat. Dobrá, děkuji moc. Naschledanou. Naschledanou. Nepřišla ti nějaká klidna? Podle mě to je vrah. Zas proč by zabíjela své členy rodiny? Co já vím, peníze, nenávist. Máme 2 mrtvé Hrabcové. Víme, že byly obě udušené a máme 3 podezřelé. Potřeboval bych, abyste mi řekli něco, co víte vy, co bychom mohli zjistit. Já bych začal. Byl jsem v obchodě, kde Nikola Hrabcová pracovala a tam mi řekli, že s ní sice spory měli, ale že by ji nikdy neublížili. Po práci by se měli dostavit ještě dnes na výslech. Dobře, Anne, napiš to prosím. Šéfe, ještě jsem si vzpomněl, že mi nějaká paní v baru včera dala vizitku jedné místní společnosti, která pronajímá klauny.
To je dost důležité, toho se můžeme chytit, proč jste mi to neřekl hned ráno. No se omlouvám, úplně jsem na to zapomněl. Dejte mi tu vizitku. Dominiku, zavolejte na toto číslo. Dobrý den. Mohl bych se zeptat, kdy máte zítra otevírací dobu? Jo, dobře, děkuji moc. Naschledanou. Tak co? Otevírací dobu mají od 6 do 12. Dobře, Dominiku a Lído, poprosil bych vás, abyste zítra ráno zajeli do té společnosti zjistit podrobnější informace. Klaun třeba nebyl maskován a tak si půjčil masku nebo dokonce pracuje pro tuhle společnost. Dobře, zajedeme tam. Dobré ráno. Dobrý den, Kriminální policie. co se děje? Vyšetřujeme případ. Lído, není to ta... Ano, je. Můžeme se zeptat na tuhle paní? Karolína Hrabcová, dneska nemá směnu. Děláte i přes víkendy? Ano, lidé si objednávají většinou u klauny na oslavy přes víkendy. A můžete nám říct, jestli slečna Hrabcová měla nějakou oslavu teďka v neděli? Podívám se. Tuhle neděli Karolína nemohla, měla nemocenskou. Dobře, děkujem. Naschledanou. Myslím si, že je to jasné. Karolína Hrabcová zabila svou matku a sestru. Říkal jsem, že je to ona. Měla dokonce něco nejdřív zajet. Neměla dnes přijít na výslech? Měla, zavolám Denisovi, jestli už tam byla. Tak Denisovi volat nebudu. Právě mi napsal, že jsem dostala na výslech, že bychom tam měli jet. Říkal jsem, že to je ona. Tak jdem. Maminka tě má moc ráda, miluji tě moc. Dobrý den. Ale, utíká! Policie! Slečna Hrabcová, proč jste před námi utíkala? No víte, já nevím. Zabila jste svoji matku a sestru. Ne, proč bych to dělala? Slečna Hrabcová, my víme, že se to byla vy, takže pokud se přiznáte, bude to u soudu bráno jako polehčující okolnost. Dobře, byla jsem to já. A můžete nám vysvětlit, proč jste zabila svou matku a sestru? Bez svého právníka už neřeknu ani slovo. Dobře, v tom případě budete omezena na svobodě a další výslech proběhne zítra i s vaším právníkem. To je vše, prosím odveďte ji. It's
dětské oslavy. Aha. Chce! Tak pojď. Kamarádkou na houby, poté na ní zaútočil útočník. Dobrý den, takže... Co? Šesté cestou jsem potkala svědka. Ano, ano. Akce! A odkud vyšel vrah? Někam spoza... keř. Akce! S kama vyšel vrah? Někam spoza keře za stromem byl někde sama. Akce! Dobrý den. Dobrý den, kriminálka. Dobrý den. Den, kriminálka. Akce! Dobrý den. Počkej, sorry, řekni dřív, ne? To taky? Chtěl bych vás poprosit, abyste s náma jela na výslech. Dobrý den. Nazdar. Maminka tě má moc ráda, miluji tě. Tě má moc ráda, miluji tě moc. Co? Stůj! Nepovedené záběry. Takže zvuk ne ten, tak je to jedno. Cože? Natáčí zvuk. No, Ono tačí zvuk? Vole, to jste mohli říct. No! Dobré ráno. dobrý den, jak vám mohu pomoci? Kriminální policie.